Dnes je 27. srpna, máme tady poslední termín léta na Drezíně. Ve spolupráci s turistickou destinací Krajblaňských rytířů jsme připravili tuto výjimečnou akci pro všechny návštěvníky, kteří se můžou svést na 2 drezínách, které v rámci rezervačního systému jezdí 2kilometrový úsek, při kterém mohou poznat krásy Střezimířského skalního zářezu, kde se nám vytváří úžasný biotop a dozví se spoustu informací o bývalé dráze císaře Františka Josefa. Přestože je deštivo, je zde velká účast návštěvníků a výjimečnou událostí dnešního dne je slavnostní křest naší druhé drezíny. Takže naše druhá drezína se bude jmenovat Rosnička. Tak. Součástí jízd na drezínách je i prohlídka dopravní kanceláře železničního skanzenu ve Střezimíři, kde si mohou návštěvníci prohlédnout a za účasti bývalých výpravčí i vyzkoušet, jak se taková stanice v minulosti ovládala. Turistická destinace Krajblanických rytířů se spolupodílel na organizaci a přípravě celé akce Léto na Drezíně 2023. Tímto bych chtěla poděkovat všem návštěvníkům, kteří do Střezimíře dorazili a svezli se na pákových drezínách. Zároveň bych chtěla poděkovat i všem organizátorům této krásné akce. Děkuji.